Na konci srpna se na Strahově uskutečnilo další setkání asistentů rozhodčích, které už fotbalová asociace pořádá druhým rokem. Spolu s nimi měli možnost si tréninkem projít i novináři. To vše pod dohledem předsedkyně komise rozhodčích Dagmar Damkové. Před týdnem prošli podobným drillem hlavní sudí. Pak jednou za 3 neděle tak mají společně všichni dohromady, protože jde především o to, když potom promítáme klipy především z ligových utkání, tak aby byla schopná konfrontace, diskuze a aby to nebylo, jedni si o tom povídají a druhý o tom neví. Na muže z praporky čekali rozbory diskutovaných situací z domácích, ale i zahraničních soutěží. Na cvičování modelových situací na hřišti, ale i fyzická příprava v podobě běhání. Oni mají samozřejmě plán od fitness kouče, který musí plnit, ale on jednou, když je vidí jednou za 3 neděle takhle, tak přeci jenom vidí, jestli opravdu to plní nebo ne. Dá nám to hodně, protože to je jediná příležitost, když si kromě zápasu můžeme trénovat offside, offsideové pozice. Já jsem byl zvyklý ze zahraničních turnajů, kdy jsme tohle trénovali a jsem rád, že si to přineslo i k nám, protože opravdu pak jediný trénink byl zápas. Běhali jsme ostrý stovky, pak klus a běhali jsme to 6x, 3 série. Tak ta třetí série už byla fakt náročná. Stále ještě za novinku se dá označit videosystém, který pomáhá s kontrolou při tréninku offsideových situací. Je to výborné v tom, že asistent projde tím offsidem a hned se jde podívat, jestli tu situaci vyřešil správně nebo ne, takže hned má zpětnou vazbu, což je úplně fantastické. Já vím si to, já se to bojím. Ti kluci, hlavně začínající, kteří to nikdy neviděli, tak opravdu spoustu situací, které by dříve zvedali jako offside, tak dneska pouští a video jim dává za pravdu.